Vidíte, jak se vyplatí mít tu sílu, pořád hledat a začínat znova? Lenka by tenhle obor mohla zřejmě přednášet na univerzitě. Naschledanou, potenciální studenti. Mně se můrám daří, když jaro přijde, světlo vychází. Odměna náhle spadla, u mě si místo našla. Není to až tak nemožný. Hej, za 500 zabudím se na 100 krát. Zkušenost velká stačí, opilé časy splynou z bezvětří. Na pohled vím, jak šťastná vypadá vůle jasná. Není to až tak nemožný. Oh, hey, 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 za 500 znak budím se na 100 krát. Hey, Děkujeme. Sekretář.